den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola a dnes vám představím úplně novou kolekci značky Laurent Vidal, což jsou Francouzi. A o čem si budeme vykládat? Bude to o plezovaných sukních. Mám na sobě jednu úžasnou sukni, která je nepopsatelná, protože když jdete, tak se od lesky zrcadlí do černé, do béžové, je to opravdová nádhera, lehce kombinovatelná. A my si dneska ukážeme způsoby nošení, ať už máte postavu téměř dokonalou, a nebo třeba sem tam nějakou nedokonalost, ale chtěla byste si letos dopřát plizovanou sukni. Sukně jako takové se nám vrátily zhruba předloni do módy. Dlouhou dobu se tam vůbec neobjevovaly, ale díky bohu máme je tady zpátky. Plizované sukně už jsou tak 2 roky trendem, ale tady vidíte, že se pořád to plize posouvá někam úplně jinam. Takže efekt možná sametu, ale kdybyste si mohli sáhnout, tak je to satén. Je to takový hrubší satén, který pevně drží tvar, takže když jdete, tak to s váma opravdu ta sukně pluje. Máme verzi číslo 1 a v zelené verzi zelená, nádherný odstín, kde se zrcadlí takový les a v podstatě ty rýšky jsou v antracitové barvě. Takže můžete dodávat takhle tvrdou černou, anebo samozřejmě různé odstíny antracitu, hnědé, zvládne ekry, zvládne béžovou tahle sukně, takže do kombinací je velice, velice jednoduchá. A kdo už má třeba těch černých variant dost, tak právě tuto zelenou vřele doporučuji, protože to má opravdu skutečně nádherné odlesky, ta sukně. Důležitá informace pro vás je, že tato kolekce bude dostupná na e-shopu 2 týdny, ale nebojte se, každý týden ve čtvrtek v 18 hodin bude nové video. Videa neměníme, frekvenci neměníme, jenom e-shop. Mnoho z vás psalo, mnoho z vás se dotazovalo na zboží z minulých kolekcí a pro nás to bylo velmi organizačně a časově náročné a tak jsme se rozhodli, že vám necháme vždycky tu kolekci k dispozici na e-shopu 14 dní. Pak se celá kolekce samozřejmě protočí. Sledujte náš Facebook, protože často tam dodáváme nějaké nové kousky nebo přiobjednáváme, takže na Facebooku aktuálně informujeme. No a novinkou je, že se nám na e-shop dostane v dalších týdnech stálá nabídka, která bude zaměřena spíše na basicové kousky, na základové prvky do šatníku, tak abyste si k těm možná trendy, zajímavým kouskům mohli dokoupit i tu základovou řadu, mezi kterou třeba patří moje černá košile, kterou můžete nosit od jara a opět do jara v různých kombinacích a různě navrstvenou. Takže takové kousky tam potom najdete ve stálé nabídce. No a samozřejmě zůstanou vám k dispozici i slevičky, kdy my jsme rádi, když si vás ten kousek najde a třeba čeká právě na vás. Takže slevy budou v sekci slevy celoročně. To je spousta novinek právě s novou sezónou podzimu, kdy už nám najíždějí takto nádherné barvy, jako je šedá, modrá a tady vidíme i odstíny zelené a vlastně camel sand. Takže jsou už to trošičku barvičky do toho podzimu a já věřím, že tato kolekce se vám bude velmi, velmi líbit. A pojďme na ty varianty. Takže úplně první varianta je pro ty z vás, které mají nádherně vypracovanou postavu nebo se nebojí ukázat své tvary či pas. Pak je to pro vás velmi jednoduché v tom smyslu, že jdete po klasice. Vidíte na mě úzký vrchní díl, který můžete zastrčit vlastně dovnitř, pak pracovat i s opasky, anebo takhle nechat ven, kdy zakryjete tuto partii, kdy vlastně můžete mít ze zhora pocit, že ta sukně se vám trošičku zvedá. Samozřejmě guma je plochá a plize je skládané. To znamená, že tam vždycky vznikne nějaký hrbolek a možná někdy máte pocit, že vás lidé potom vidí jakoby širší. Ale pohled ze zhora je opravdu jiný než pohled, když se na vás dívám a vyjdete po ulici. Kdo s tím má problém, nebojte se to dát takhle nahoru, ale milé dámy, netahejte mi to takto dolů. Největší chyba, kterou můžete udělat, protože tady se zdůrazní veškeré nedokonalosti a to plize to jakoby ještě umocní. Takže takhle pěkně si to tam naskládejte a toto je optimální verze, jak nosit vyštíhlené tílko, tričko, je úplně jedno, co tam dosadíte, ale štíhlou verzi. A pojďme se na to podívat.
protože tato kolekce obsahuje i tyto netradiční šaty, je to trendy. Ale můžu vám říct a můžete se spolehnout, že tento trend nezmizí s koncem podzimu a zimy 2020, ale bude dál pokračovat. Je to takový ten dlouhodobější trend, kdy se nám vrací zpátky takto nařasený rukáv. Samozřejmě je to návrat k 90. rokům, 80. 90. víte, že nám sílí už nějakou dobu, takže tohle je ta odpověď na tu módu. V minimalistické verzi, protože jinak ty šaty jsou velice čisté, mají nádherně vypracovaný stojáček, který je v celku vypletený, takže bude krásně kopírovat váš krk. Pozor, ty z vás, které mají trošičku krátký krk, nebo třeba dvojitou bradu, nějaké nedokonalosti tady v této partii, tak nedoporučuji nosit ani stojáčky, ani roláky, upozorní to právě na tyto nedokonalosti. Ty z vás, které mají delší krk a hladkost tady té partie, tak si naopak dopřejte tyto kousky, protože právě vám opticky protáhnou postavu do výšky a krásně budou tvarovat tu vaši postavu. Kdo má malé ramena, může zkusit tyhle ty prvky, kdy vám vyváží vlastně opět postavu ty pufové rukávy. No a proč mluvím o sukních a držím v ruce šaty? Úplně jednoduchý trik, zvlášť když bude chladněji a vám bude zima a říkáte si, že ty sukně třeba nejsou až tak teplé, že byste chtěli teplejší verze nebo že džíny jsou teplejší, tak opak je pravdou. Totiž stačí jednoduchý trik. Dát si tyto tenké šaty pod sukni a máte to. Takže v podstatě si vytvoříte svetr ze šatu a myslím si, že právě proto vznikl náš pořad, abyste viděli věci, které možná vás ani nenapadnou v tom šatníku a začnete je zkoušet a ty věci ožijí a dostanou druhý rozměr. Takže vidíme verzi v šedé, která má několik odstínů šedé, od antracitu až po vlastně takovou vybělenou holubí šedou. Říká se tomu melange efekt, takže není to jednobarevné. A to je velmi vhodné právě, pokud zase nemáme úplně ideální postavu, tak nám to trošičku rozrastruje ten tvar. No a tady máme klasiku černá. Zde už můžete dozdobovat bižuterií, nějakými brožemi, nebo dokonce takhle šátky třeba s hadinou. Je to na vás, co vlastně, čím dozdobíte tady tenhle ten kousek. Ale můžete to samozřejmě taky nechat čisté, minimalistické, puristické. Slíbila jsem vám, že si řekneme také něco o tom, jak nosit sukni, když třeba nemáme úplně tu pasovou linku dokonalou a možná si říkáte, že jste spíš typ jablíčko, to znamená nemáte pas a tím pádem se pro vás tyto sukně nehodí. Není to tak úplně pravda, nehodí se to v této verzi. Ale pokud umíte pracovat s oversize svetry, s takovými těmi do-o, tak naopak i v plizované sukni můžete vypadat úžasně. Avšak je potřeba dodržet jedno pravidlo a to nedávat si nikdy ten svetr dovnitř. Vždycky ho nechat pěkně volně venku. Tyto nové svetry už jsou vlastně připravené na to, že mají být spojeny s těmito sukněmi, takže mají tu správnou délku a většinou tady mají buď nějaký podkaz, nebo jsou třeba zkrácené a vzadu prodloužené, tak, aby to vypadalo perfektně. Takže pojďme se na to podívat, jak nosit tyto svetry, i když jsme třeba například typ postavy jablíčko. A verze, kdy to spojíme tak nějak dohromady, stačí si vzít toto úpletilko, které mám na sobě, vidíte, že je k dispozici v několika barvách
a na to si uvázat oversize košily tak, jako jsem já měla na začátku, takže se k tomu ještě vrátíme, podíváme se na ní. A to je taková verze, kdy můžete vlastně tu košili použít místo saka. Zpátky u další verze, a to je se sakem, protože s podzimem přichází také nižší teploty a vy si říkáte, dobře, svetr je fajn, ale když budu potřebovat něco formálnějšího, jak na to? Ideální stav jsou tyto saka, kdy přesýpací hodiny si i tyto trošičku pánské saka prodloužené mohou právě přepásat páskem a záhy tam mají tu svoji siluetu zpátky. Takže buď ten pásek dávejte dovnitř, nebo si ho dejte takto přes, záleží, jak jste zvykla, jak vám to vyhovuje, ale opravdu tato variace vypadá velice hezky. Tak, tady můžete vidět tyto nádherné šaty s tím trendy rukávem naživo, jsou skutečně velice příjemné a ty z vás, které by se třeba obávaly té krátké délky, ona je taková jakoby dlaň nad koleno, tak oni jsou určené právě na podvrstvování a vrstvení. Takže můžete použít naše jednoduché kalhoty, které jsou vyštíhlené a když dáte pod to, vlastně prodloužíte si siluetu. Takže spousta možností, dát tam třeba i silonky, které mají hrubší gramáž, takže vám vlastně tu nohu vytvarujou a zeštíhlí. Možností je spousta. Já vám děkuji, že jste sledovali pořád Moda bez mola. Věřím, že se vám kolekce líbila. Když vydržíte úplně na konec, tak uvidíte ještě malý sestřih toho, jak nosit plizované sukně, takovou třešinku. A já se ráda s váma uvidím příští čtvrtek opět v 18 hodin na YouTube La Gabriela. Užijte si víkend a děkuji vám ze srdíčka za to, že nás sledujete, za všechny vaše objednávky i reakce na to, co děláme, jak to děláme, a opět se uvidíme tady příští čtvrtek. Naschledanou.